Děkuji za pozvání. Jmenuji se Andrej. Já jsem z neziskové organizace pro udržitelný rozvoj a my se snažíme vystupovat proti TTIP někdy od roku 2014 a od té doby už jsme ušli docela dlouhou cestu a komunikovali jsme s naší vládou a zástupci ministerstva. Rád bych tedy prezentoval ekonomickou studii, která proběhla ve Slovinsku a která byla zadána vládou. Máme tady nějaké technické obtíže, čili byla zadána vládou studie a představa byla, že získají určité informace, tak aby mohli veřejnosti komunikovat to, že TTIP je pozitivní a že bude mít pozitivní vlivy, ale ukázalo se, že ta studie vedla k některým negativním číslům ohledně růstu HDP a tak dále, takže se s tou studií daleko nedostali. Myslím, že ta studie byla upřímná, četl jsem ji a tou základní zprávou je, že musíme být připraveni. Buď chcete pozitivní dopady, buďte tedy připraveni, ale buďte připraveni také na negativní dopady. Stále nám to nefunguje? Boho slyším, ale mohu říct zatím něco o tom, že máme koalici s dalšími partnery. Asi je nás asi 30 těch nevládních organizací v této koalici, ale samozřejmě to znamená těžkou práci, náročnou práci pro nás pět, kteří děláme to největší gro té práce. Možná se trochu lišíme od dalších zemí, jejichž zástupci už zde hovořili, protože nemáme investiční dohodu se Spojenými státy, čemuž jsem rád. A samozřejmě tedy tyto argumenty ve Slovinsku nefungují. A neměli jsme také takové spojení s Ruskem, takže nemáme podobné zkušenosti, jako mají jiné zájmy státy ze střední východní Evropy. To, co vám teď ukazuji, je tabulka, která obsahuje čísla ohledně našeho hospodářství. Tady vidíte vývoz do Spojených států, do Evropské unie a tady jsou negativní dopady některého vývozu do EU, čili tato studie varuje před ztrátou trhu v Evropské unii na úkor získání nějakých trhů ve Spojených státech. Tady vidíte export do Spojených států, který je dost vysoký, ale protože máme tak malý obchod se Spojenými státy, tak by nám to nepomohlo, pokud jde o částky v euru anebo procenta. Toto jsou další čísla týkající se HDP. Omlouvám se. Takže ta tabulka v zásadě ukazuje, tady ta vpravo, tady vidíte HDP,
že tam může být rozsah od minus celá minus 24 do minus celá 27, čili plus minus to není žádný rozdíl. A ta studie říká, že všechny ty scénáře ukazují, že dovoz a vývoz se bude snižovat. A tady ten modrý sloupec ukazuje podíl exportu, který bychom získali exportu do Spojených států, a ten druhý ukazuje vývoz, ztráty ve vývozu do EU. A hlavní problém je, že obchod, který už máme se Spojenými státy, je poměrně liberalizovaný, neexistují ty tarifní bariéry nebo celní cla, takže by nám to opravdu příliš nepomohlo. A také ta studie vlastně uskutečnila simulace, pokud jde o zaměstnanost, použili metodu Kaplanu, protože metoda Capaldo, pardon. Čili se zjistilo v té studii, že bychom přišli o 2000 až 15 000 pracovních míst z důvodu TTIP. A 1200 až 1500, pardon. Chtěl bych vám ještě ukázat, které sektory by byly nejhůře postiženy. To jsou motorová vozidla, chemikálie, to jsou sektory, kde bychom byli nejvíce postiženi, a tady to čost je zajímavá pro Českou republiku. Nevím, jestli vy už máte nějakou takovou ekonomickou studii, a ten poslední odstavec hovoří o České republice a dopadech na vaše hospodářství. Slovensko a Česká republika jsou si podobné, když vezmeme velikost a obchod se Spojenými státy, tak tady byl scénář číslo 2, který ukazuje, co by se stalo, a ten ukázal, že export do EU by v České republice klesl o 0,62%, a i když by došlo k nárůstu, celkově by tam byla ztráta 0,18% v exportu, 0,61 do Evropské unie, a pokud jde o HDP, tak tady je ten výsledek z toho scénáře minus celých 0,3%, čili je to obdobné jako ve Slovinsku. Čili ty simulace správně ukázaly, že ty dopady by mohly být negativní. Také tato studie varuje před určitými červenými liniemi, co říká, že bychom neměli podepisovat dohody s doložkami ISDS. A další poměrně důležitá věc pro Slovinsko byl farmaceutický průmysl. Kde by došlo k exkluzivitě prodeje určitých originálních produktů, protože my máme velké společnosti, které produkují generická farmaceutika, a ta by přišla o tento biznis. Tady vidíte scénáře, pokud jde o pracovní místa, minus 1500 pracovních míst. Ale jsou to pouze simulace, čili přesně nevíme, k čemu by došlo. Tady je varování, které říká, že nelze posoudit ty škody, které by vyplývaly ze změn legislativy v životním prostředí a podobně. Nemůžeme tedy vykalkulovat, jaké by ty škody ve skutečnosti byly, a vlastně v závěru vlastně tady byly průzkumy v rámci těch průmyslových odvětví. Ptali se lidi, jestli o tom vědí, co si o tom myslí, a ukázalo se, že 80% lidí vlastně vůbec nevědělo o TTIP.
teď možná vědí díky naší práci, ale většina z nich, podobně jako v Polsku, řekla, že je to nezajímá a že vlastně ani nemají zájem vstupovat na americký trh. Je to příliš daleko, je to příliš drahé, takže vlastně ten zájem o ten obchod se Spojenými státy byl velmi malý. Čili i kdyby TTIP byla podepsána, nevěřili, že by jim to nějak mohlo pomoci. Také jsme hovořili s ruskými obchodními asociacemi. Některé se obávaly ztráty trhu v rámci Evropské unie. A člověk z obchodní komory řekl, neočekáváme velký dopad na naše trhy ve Spojených státech. Ale změnili retoriku a jsou ve prospěch TTIP, ale také jsem se setkal s dalšími společnostmi, které říkají, že by rádi měli TTIP. Jedná se o společnosti, které produkují pračky, elektronická zařízení a podobně, protože ti to věří, že by z TTIP pro ně mohly plynout určité výhody. Toto je stanovisko Slovenska k ISDS. Týká se dokumentu publikovaného v květnu. Nové stanovisko k ISDS na nové stanovisko stále čekáme, a abychom slyšeli vlastně, jaký z toho mají pocit, ale z těch rozhovorů, které dosud proběhly, se ukazuje, že v určitých částech je to horší než ISDS. Obecně mentalita, pokud jde o ISDS, se říká, že to nepotřebujeme, pokud jde o Spojené státy, Kanadu, rozvinuté státy, kde už máte rovné a spravedlivé zacházení, čili není potřeba žádných paralelních soudů. Čili oni říkají, že nechtějí ISDS, ale akceptovali by ISDS v určitých dohodách se zeměmi, kde ty původní běžné systémy nejsou tolik rozvinuté, ale uvidíme, co v tomto směru můžeme dělat. Máme určité plány, které se týkají případu EU Singapur. Tady je šance zeptat se, zda ISDS je zákonná a zda bychom v tomto smyslu mohli něco dělat. Ale vláda, politici, politické strany říkají, nechceme ISDS, nechceme nižší standardy, existují určité hranice, ale říkají, že chtějí dobrou TTIP. Ale to není ten případ těch stávajících jednání. Ale my máme zkušenosti, kdy naši představitelé už hovořili v rámci výboru pro obchodní politiku, ale nedostali jsme vlastně žádné reakce ze strany Evropské komise, pokud jde o tuto kapitolu dohody TTIP. Toto je nová věc. Je to poprvé publikováno, je to dokument, který zaslalo ministerstvo ohledně regulatorní spolupráce. My jsme se podíleli přípravy tohoto dokumentu a je to dobré, ten dokument je dobrý i špatný. Je špatný, protože říká, že chceme regulatorní spolupráci, ale také se říká, že by se to mělo týkat technických věcí, technických standardů a ne všech ostatních věcí. Proč je to dobré? Říká ten dokument tady v posledním odstavci, že oni jsou spokojeni s návrhem Spojených státech, že budou analyzovat tuto kapitolu, která se snaží vnutit americké stanovisko v tomto ohledu. Tady jsou obavy týkající se toho principu předběžné opatrnosti.
A teď čekáme, jak komise odpoví na tento dokument. Je tam spousta otázek, či měli by říct, co ta otázka znamená, jaké bude mít dopady. My chceme větší transparentnost, lepší definice, více detailů, které by byly lépe formulovány, lépe sepsány. A tady vyjadřují se zde obavy ohledně principu té předběžné opatrnosti a uvidíme tedy, jak komise odpoví. Čili my se snažíme být více zapojeni v rozhovorech s vládou, s ministerstvem, protože my nemáme přímý přístup k Evropskému parlamentu. A či je to pro nás určitá obtíž, abychom dosáhli toho, aby se něco dělalo přímo tam, čili musíme pracovat na tom, na té národní úrovni, snažit se spolupracovat s vládou a vyvinout určitou konstruktivní metodu, jak pracovat, jak mluvit s ministerstvem a s vládou, abychom mohli připravovat dokumenty jako tento. A myslím si, že to je určitá dobrá práce, kterou v tuto dobu děláme. A pokud jde o naši práci dál, budeme se věnovat CETA. Chceme se zaměřit na tuto kanadskou dohodu, protože vlastně ta nám může ukázat, co se může stát dále. Ty texty už byly vytištěny, takže. Ale bohužel vidíme, že prostě naše protějšky se zatím na tento text ani nepodívali, nejsou schopni říci, jestli s něčím souhlasí, jestli se zabývají otázkou geneticky modifikovaných organismů a tak dále. Ale dříve si tu dohodu nečetli, teď už tedy některé věci mají prostudované a začínají mít obavy a čekáme, že by tedy měli být nějaké další diskuze ohledně CETA a že poslanci by mohli uskutečnit nějakou další studii všech aspektů životního prostředí a tak dále. Protože nejsem si jist, že oni si uvědomují, co teda CETA znamená.